Dva vítězí Bajnulista týmu www.dressler.cz Edvard Dressler! Nazdar cyklisti a cyklistky. Pojďte se podívat tady v tom videu, jak jsme s mýma mladýma puškama vyrazili poprvně na Blinduro. To znamená endurovej závod, který se jezdí na oči. A jak jsme dopadli a jak mě se podařilo porazit všechny ty kluky nad 50 let a být 24. v tom absolutním pořadí mezi 500 blinduristů. Čekáme tady na registraci, samozřejmě jsme se přihlásili včas, protože ty blindurový závody jsou často vyprodali dopředu a teďka se jdeme tady přihlásit. Jo, a tady jsou hlavní organizátoři, Benda Polo. Michal Prokop, to byly záda Michala Prokopa. Dobré ráno, já budu stručnej. Rider speeding, tak se rozvíme. Dneska dnešní okruh bude mít kolem 27 km a cca 1000 vejškovej. Pojďme si ji pomalu nejistě představit a pro svoji premiéru v jízdě na slepno si přijíždí Pepa Dressler. Mimo jiné mistr světa Bike Trialu, sice už je to nějaký pátek zpátky. Tak nevím, jestli jste mě slyšeli, když jsem mluvil v tom startovním prostoru. A tam dobrá atmosféra, jede se po skupinách. My jsme vyrazili až půl jedný, v podstatě na konci toho startovního pole. Tím pádem možná ty RZ-ty budou trošku víc vyjetý. Uvidíme, jestli bude pršet nebo ne. Teďka tady máme krásnou takovou cyklovýšku po cyklostezce. Musíme dojet na první RZ-tu, máme 4 RZ-ty. Asi 18 kiláků pojedeme, 1000 vejškových metrů během těch všech přejezdů. Je potřeba se tam nějak rozumně dostat a potom samozřejmě hlavně jet co nejlíp a co nejvíc si užít ty RZ-ty. Tak jedeme. Tak jsme tady na startu první RZ-ty, jeli jsme sem nějakou hoďku, asi 6 minut v klidu, došli jsme sem. V podstatě jsme na jednou poslední jezdci, který jedou do RZ-ty. Honzik šel trochu pomalej, ale ten časový limit je neomezený. Musíme to sehnout do soumraku a teďka se budeme snažit si to užít, takže Kájo, jedem. Honza už tam někde vepředu a kluci Michal i Krištof taky. Tak jsem se zapomněl zapnout kameru, takže vidět jste nemohli nic. Bylo to docela jako motocross jako prase. A tlačíme na RZ-tu číslo 2. Ten kopec má tak podle mě 15 nebo nevím kolik procent. Tady je naše skupinka. A tak tady řešíme cestou do kopce s Kájou. Kdo z nás bude lepší? A já mu teďka říkám, že ho porazím za ty dva dny o minutu a půl. On říká, že si myslí, že ani náhodou, jsem starý dědek. Ale jestli mu dá minutu a půl, tak přejede svoje rodné Hradiško pod Medníkem na kole, na Hatej, tam a zpátky. Jestli ne, tak nevím, to si musí vymyslet on, co mám já za to, za prohru. Byste neřekli, že jenom sedíme nebo tlačíme, jako jo. Tady jsou krásný panoramata, Beskydy, parádní. To se vám stalo. Opravujeme tady nějaká místní jako letka, jo. To asi patří k Blinduru, speciální technická skupina. Kluci, pomůžete nám to opravit? Ne. A vy nemáte žádný nářadí na kola? Vy jste nějaký místňáci, máme tady defekt a potřebujeme někoho, kdo nám to zalepí. Nemáte nějaký lepidlo, kanago nebo tak? Jemu se píchla guma. No, protože jede jak pitomec, víš? Pamatuj si, nesmíš jít jako pitomec, potom se ti nestane žádný defekt. No, prostě tady na přejezdu transferu jsme jedli chviličku z kopečka, jinak tlačíme. Honzik si to nechal trošku rozjet, asi tam nějaký kamín do toho bouchnul, on tvrdí, že ne, a má defekt, že musíme dávat knot do toho pláště. Tam je díra, hele, už to vidí, takže je dobrý mechanik, protože pozná, že je to rozbitý. Tam je díra. Tak jo, tak ahoj chlapi. Dávej. Dávej.
Tak máme za sebou dvojku. Měnili jsme tam, nebo řešili ten defekt Honzy. Vypadá to, že mu to drží. A dvojka byla trošku taková víc hrabanka a bylo to docela náročný. Je tam spousta kořenů, který jde v zatáčkách. Z toho dělají docela velkou neplechu. Uvidíme, teďka zase jedeme tady do kopečka po asfaltu. A jedeme teda na trojku. A už jedeme nějaký 3,5 hodiny. A jeli jsme 2 RZ, je to dlouhý a my jsme pomalí trochu. Tak jsme na startu RZT číslo 3 a tady Řídě. Čau Řídě. Čau čau. Michal Prokop to tady už balí, protože my jsme poslední zdaleka. Poslední, ale Pepo, běž nebo tě zabalím tady jako. Pytel na mrtvoli. No tak jsme v půlce závodu, ale už to vypadá, že dáme trojku, to je prej krátká, se říkalo. Kousek na 4 a z kopce dolů, tak užijem si to. Snad nám nepadne tma. Ty vole, tam kolem mě běhal Michal Prokop. Nastavím si kameru, zase jsem ji zapomněl zapnout. Udejchaný jsem. Jsme tady v cíli, co kluci, jaký to bylo? Těžký, ale super. Je to mě Voda. Taky bavila, co on se pál. To tím nejlepší. Michal. Honza. Bez držky dobrý. Ale s držkou horší. Jo. Kájo, co myslíš v naší výzvě? Uvidíme. Ale tak jedeme. Ještě na 4, ta byla určitě nejkratší. Ale bár nezábavný, určitě, ale je vidět, že ty kořeny tam teda jsou vyjetý. Jedna na začátku určitě bylo možná lepší, a to je jedno, je to dobrý. Tak jedem. Dívejte na to romantiku. To jsou Beskydy. Tady kaplička. Tam na těch kopcích někde jsme asi jeli, Karel za mnou. A tam na někde asi start další RZ-ty. To je paráda. Krásný. Ale taková zásada, nehrabej se do kola před závodama, jo. A mně přišlo před závodama, že by se mohl dát ten představec prostě dolejc, jo. A přišlo mi to strašně dobrý nápad. A dneska od první RZ-ty, tak mi to nejdeš mluvím, si říkám, že jsem nějak na tom kole jinak a nejde mi to úplně do hlavy. Ufukoval jsem kolo, teďka zkusím znát znovu tu podložku pod ten představec dát vejš, na poslední 4. RZ-tu. Přemýšlím na tím celý ten přejezd, je to lepší, horší, co to přinese, teďka jsem řekl, že na to kašlu, že to chci zkusit, že si myslím, že mi to pomůže v té dobré pozici na kole. Takže tady montuju. Tak, jsme tady konečně na té 4, jako bylo to trošku dál, všichni říkali, to je za rohem a jeli jsme to asi 30 minut, ale hezky po vrcholku byl takový houpavý, nahoru dolů, moc hezký výhledy, krásný Beskydy, kluci jsou předposlední RZ-tou dneška a potom už ty frgále, Slivovice a pohoda, takže konečně, tam opřeme, ne. Co? Konečně, no, tak komu godině 18, tak frgále můžete, Slivovici můžeme jenom i s Michalem, takže si užijeme poslední stage toho dnešního dne. Pořádně, já jsem si tam předělal ten představec a myslím, že to bude mnohem lepší, protože to, co jsem tady řešil první 3 RZ-ty, jsem si mohl odpustit, kdybych to zkusil někdy jindy, no. Tak chybama se člověk učí, jsem zatím mladý kluk, 51, ještě mám čas se zdokonalit. Dávej Pepo! Dobře. Dobře. Tak ta poslední RZ-ta, znovu jsem zapomněl zapnout kameru. Na té mokré stráně to byl jako boj, ale jsme v cíli, vidíme, co ukazují výsledky. To byla to sranda. Tak, je tady neděle ráno, krásný sluneční počasí. Tady kluci už jsou připravení na plachtě, před plachtou. Ostatní se připravujeme na startu. Znova nás čeká nějakých 18 km, 1000 výškových metrů, 4 RZ-ty povčera. Po včerejšku jsme to nějak dobře nastavili, naladili a uvidíme, jak to pojede dneska. Tak jedeme na jedničku, teda respektive na 5. RZ-tu celkově dneska jednička. Šlapeme do kopečka, víte, že tady je krásně. A jo, je logo. Krásně. A tady je nějaký stoupák. Tak já slízám a jdeme tlačit. Pojď, vole.
Ty vole. To byl výkon. Co chlapci? Co? Špatný. Špatný? Špatný. Na půl. Kouže to. No koment. Ale, vole. Bylo to strašné. Ale, jdeme radši na dvojku. Taky se mi klepou ruce z toho. Tak a teďka tady je jednou transfer, který bude zážitkový. Hurá! To bylo dobrý, to bylo dobrý! Hurá, svezli jsme se! Tak kameru jsem si zapnul, ale nějak se cesto vypla. Teď jsme tady dole, všichni v týmu jsou nadšení, že byli nejlepší. Top. I tady za mnou jsou nějaký blinduristi, kteří to tady hodnotí, že to byla poprvé první pořádná jezda, kde se dalo jet, ale myslím, že to bylo tím, že to trochu vyschlo a ty kořínky už nejsou takový poslizlý a tak se dalo jet trošku líp, než třeba dneska na té jedničce nebo respektive pětce. To byla fakt taková ledová plochá dráha. Tak, jedeme na občerstvovačku a potom do protějšího kopce přes údolí na sedmičku a osmičku. Tak po krásném jako prohlídce Valašska začíná tady prohlídka k tlačeníčku. To je skupina blinduristů, který tlače. Čau Marti. Ahoj. Jsou zubři. Zubři, a tady je zubrtín. Ten rád jde do kopce. Moravský orly. Moravský orly, jsou tady jednotlivé skupiny na blinduru. Ahoj, jak krásně tlačí všichni, čau. Ono to má asi 15 nebo kolik procent, je to krpál jako svině. Tváří se radostně, dívejte. Ano, pozdrav pro Michala. Michale, nevím, proč to neděláš na rovině, vole. Proč neříkáš, že jsme mačky a cepíny. Jo, oni si nějaký. Na rovině je to nuda. Bajkový boty. Jsme tady, dívejte ty panoramata tady, krásný, a do toho tady jsou moji 4 kamarádi. Honzo, jaký to bylo? Dobrý. Chyba nějaká nebo co? Ani ne, spíš před tím cílem jsem mohl šlapat ještě, já jsem vůbec neviděl. Bylo to takový nečitelný, ale to na oči. Ale za mě hezký, pěkný to bylo. Tak, tady to je RZ číslo 8, svítí slunce,
Je tady pár jezdců, který se těší na to, že se to dají tady po sjezdovce dolů do cíle tady toho blendurového závodu v Beskydech v Karolínce. Takže jdeme do finále, přátelé. Beskyde, Beskyde, kdo po tobě jde, vole Michal Prokop, vole s mačetou. Dneska jsem ho mu ujel. Čau. Tak jo, tak jsme tady v cíli. Já jsem zase jako tradičně zapomněl zapnout kameru, ale bylo to výživný. Ta RZ byla opravdu těžká a klouzavá. Jsem tam měl zaznamenat nějaký dva docela jako velký problémy, kdy mě to vyhnali ty kořeny někam mimo to ideální stopu a musel jsem to tak jako dobíhat cyklokrosově do stopy. Co Kájo, ty? Bylo to hodně výživný. Bylo to výživný, letěl jsem třikrát do lesa, kolo letělo do stromu, ale no. Výživný, ale bez pádu dobrý. Takže jdeme se umýt kola, jdeme se pěhat na výsledky. A velký obdiv, velký respekt, velký respekt, tady Kutica, Václav Klíbek a vítěz Josef Dresler. Tak my jsme tady v cíli, Kájo, a ty jsi koukal na ty výsledky, řekni mi, jaký je rozdíl mezi našema časama. 18 sekund. Ukáž ruku. Ne, 18 sekund to není, je to minuta 48. Jo, jo. Máš to tam chystaný, dvakrát. To znamená, že Kája pojede nahatej hradištěm, tam a zpátky. Tak to jsem ani zvědavý. Poslední cena asi to vypadá, je to tak, protože opět dvakrát pneumatika Michelin, servis od komentu. Možná vás zajímá, na čem jsem vlastně závodil. Tak já jsem dlouho přemýšlel, jestli si mám vzít svýho Scotta Ransom, endurový kolo na 170 mm zdvihu, anebo Geniuse na 150. Potom vyhrála volba Genius, protože by měl být rychlejší, lehčí, obratnější, a ta volba vyhrála ten první flag. Tohleto kolo já vlastně používám v podstatě úplně sériový výbavě v tom modelu 910, který je perfektně vybavený. Jedinou změnu, kterou jsem tam já udělal, jsou pláště VTB, protože už řadu let jezdíme na pláštích VTB, takže s VTB spolupracujeme dál. A pedály mám platformy Crank Brothers. Jinak to kolo je opravdu sériovka, karbonový rám samozřejmě, komponenty Synchros, XT-čkový brzdy, kliky, přehazka, Fox tlumení a sedlovka. A tohleto kolo má vlastně, myslím podle katalogu, bez pedálu 13,9 kg. Za mě perfektní mašina, která fungovala a dovedla mě k tomu vítězství. A tady k té flašce Slivovice, tak díky Geniusy.